Ahoj, jmenuji se Veronika Šimáčková a jsem zakladatelkou blogu Jeden měsíc běžce.cz. Chtěla bych vás touhle cestou pozvat k účasti na charitativním běžeckém projektu Letní výzva pro srdcaře 2016. Letní výzva pro srdcaře je charitativní běžecký projekt, který již druhým rokem pořádám ve spolupráci s nadací Naši děti. Pokud byste se do výzvy chtěli přidat i vy, je to úplně jednoduchý, stačí se registrovat na mých stránkách www.jedenměsícběžce.cz. Při registraci zadáte, kolik korun věnujete za každý váš uběhnutý kilometr a případně můžete zadat i tým, za který běháte. Registrovat do výzvy se můžete již nyní, ale oficiálně běháme až od 1.7. do posledního srpna. Teprve potom proběhne vyhodnocení a teprve tehdy vy své naběhané kilometry převedené na určitou finanční částku převedete na účet nadace Naši děti. Pokud se vám líbí tenhle nápad proběhat celý léto pro dobrou věc, budu strašně ráda, pokud tohle tu výzvu budete sdílet mezi své kamarády anebo jim to prostě jenom řeknete. Díky moc a mějte se. Ahoj!